Nacházíme se u čtvrti Malá Ohrada na autobusové zastávce Malá Ohrada. Ta je umístěna na ulici Jeremiášova, která odděluje Lužiny právě od Malé Ohrady. Jedno nástupiště najdeme u zeleného neobydleného kopce, který trochu brání přístupu, a tak se sem cestující dostanou v podstatě jenom od křižovatky. Ale stojí to za to. Cestou na další zastávku Ovčí hájek se projedeme krásnou dlouhou zatáčkou nad Prokopským údolím a centrálním parkem Lužiny s výhledem na tubus metra. Druhé nástupiště je přímo pod moderní obytnou budovou na druhé straně křižovatky. Díky tomu je rozlehlejší a dopravně šikovnější a i výhled na druhé straně silnice nám poskytne alespoň docela udržovanou zeleň a nízké domky Malé Ohrady. Příjemnému používání zastávky tak už překáží jenom křižovatka s pomalým semaforem. Změn v linkách tu samozřejmě proběhlo hodně, jednu dobu jich tady jezdilo i 5, ale v tuhle chvíli jsou tu jenom dvě denní linky 142 a 184. Zajímavé je také možná to, že ačkoliv Jeremiášova vede přímo ke stanici metra Stodulky, žádná autobusová linka tuhle cestu nenásleduje, jenom linka 142, která ale zajíždí ještě do sídliště a pak ještě ke stanici Luka. Každopádně využití zastávky poměrně zvláštní, jsme téměř u metra Lužiny a lidé odtud jezdí i na Velkou Ohradu, i na Nové Butovice. Takže za úžasně divnou polohu můžu udělit 78%.